Příčiny nervových nemocí, jako třeba halucinací, schizofrenie a tak dále, se hledaly v nadpřirozených silách. Středověký člověk se ve své omezenosti domníval, že takováto pominutí smyslů způsobuje ďábel. Proto nemocného zaříkávali, vykuřovali povětří, dávali zvonit na zvon. Ďáblův pořád zasahoval do všeho. Sebe nepatrnější úkaz byl již zlým znamením. Je to pochopitelné. Tyto takzvané ďábelské zásahy přicházely náhle a neočekávaně. A lidé pro ně nenacházeli jiný výklad než nadpřirozený. Dnešní věda nehledá odpovědi po věrách, ale ve skutečnosti. Jestli ještě mnohé nerozřešila, ví, že to rozřešit musí. Věří v život. Dobrý lékař musí být optimista. Je to hlavní pojistka. Volal jsem na centrálu. Tak prej jsem za půl hodiny přijedu. Odkrej čert. Do 7 hodin. Jiří jsem střílel já a potom Franta. A on se rozkládá.